Co se tady jako děje? Na co se ten týpek dívá? Starodávný film, nudnější to už být nemůže. jako proč je to Černobyli, to je nějaký kovboj, ne? Nemají tam kafe někde. Vesníča ne, tady se nedělalo ka kafe ještě v téhle době, nebo nevím, možná jo. To je tam můj pra, pra, -pradědeček. To je film natočený, to vidíš, že jsou kulisy, vidíš? jako vypadá to trošku jako film, ale i ve filmu někdy piju kafe, ale jo, to jsou kulisy, to jde vidět, jo, oh můj bože, my jsme tomu věřili, že je to pravý. A co to je kulisy? Hej, proč nám to, proč nám ten film? Já se Počkej nějaký jaderný útok, co se jako děje? Na nás jen hodil atomovku. Oči, jo, tvoje máma si prdla. A moje máma si neprdla, toto by nebyla atomovka, neurážejí. my jsme, v... oh, kde to jsme? Hoši, ho musíme zabrat nějaké věci, musíme jít do bunkru. Mňam popcorn. Mňam, mňam, já jsem taky dal popcorn. Proč to tak třepe? Stávejte z toho gauče. proč to blikano vypala elektřina? Jo, berte co můžete, mapu, cokoliv. jo, rychle, rychle, vemte všecko. je to sem, je to honem sem, všecko odneste, dejte tam ty věci a dostanete další věci, co se budou hodit. Neberte hlavně nějaké blbosti, třeba jestli někoho vidím, že zebral hru, tak má ban. Počkej, já se za mídlo jako vyhodím. Mm, mídlo se hodí, abych moc nesmrděl, ne? Nehodí, to je úplně Já vezmu baterky a to nějakou sekeru. Já jsem za lékárničku, pak ty vezmu ještě fazole, vodu. Tady pak ještě taková izolepa, to se taky může hodit, ne? A hlavně máme 60 sekund, takže si musíme pohnout. A my musíme být pak v tom bunkru. Jo, jinak umřeš. Fazole, izolepa, já beru úplně všechno, co se může hodit, jako já uh, vím, jak přežít jeden útok a já vím, jak to přežít. Berte jídlo, hlavně jídlo. Tak jsem to chtěl říct, musíte sebrat jídlo, pití, vodu, úplně všechno, co existuje. To... I mapo, mapo, rychle, beru, beru. je uh, to nějaký jídla, mám docela hlad, aby si dal... to. Nestíháš. Uh, já to stíhám. Ne, co děláte? Oveska se. Uh, neumřeme, že ne? Dostan máš plně jeden ještě pokus, prosím. A já jsem tady vidnou, co jste dělali. Uh, On no, veska si my jsme umřeli ty důbe. Uh, to, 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 co se spraví? to se zpráví. Oveška se znovu na nás nikdo poslal atomovku, proč mě předtím nechal si umřít a nepodržel ty dveře? Hej, já jsem ti říkal, že se tam musíme dostat, protože vesničan tam vtrhl a zavřel za náma, za to já nemůžu. co, já jsem nezavřel? No, proč už ta atomovka letěla, co já za to můžu? Měl spočkat, než tam přijdeme, my až potom my jsme tam skočili, vesničan, a jsi fakt strašný. Teď vypadl prout, musím si pospíšit rychle. Každopádně já už teď vím, co brát za věci, takže si vezmu hlavně hry, toaletní papír a sprchový věci. Co, proč sprchový věci? Abych se mohl umývat a vonil jsem, kdy tam náhodou přišla my já. A... Proč úplně trhoubami, já tam já už bude po smrti. No, o, ona umře mi, já? Jo, proč padne atomovka? Jestli je nebude v bunkru, nicméně já beru také potřebné věci, jako je sekera a opravná box a vy hlavně zeberte jídlo a pití, OK? Já beru medkit. Já vzal pas na myši. Na co jdeme pas na myši? Je dobrý medkit, mám vzít tady Počkej, v je jídlo, pěti, pojďte to vzít. Měám, já si dám teď. To no, teďka to ještě ne, ještě máme spoustu času. Já jsem si bral se, ta bude hodně důležitá. Až tam přijde nějaký typek, budeme se muset bránit, tak kdo ví, kdo vám pomůže bez sikery. Ne, vy jste tady nechali to to je strašně, už asi půjde mne. Jo, já už jsem taky dovnitř, nechci říkat, že znovu umřu. Já si jsme ještě tady to baterku. Dělejte! Honem, honem, honem. Dejte tam všechny věci. Počkej, vesnič, je pohne, ale. já ta jsem tak tak. Tak to bylo na milisekundy, no tak pojďte dolů. No, mě se tam na ty dveře já se To byl fakt těsný. Já on to tam už si vydržte. Jo, pořádně. To je těžký, to je úplně je, Já, já, já jsem tady milion let nebyl v tom bunkru. No to je tvůj barák. O veska si proč vůbec neřekl, že máš, máš pod barákem jeden bunkra. Proč bych to měl říkat? To je tajná věc. A uh, jak to mám otevřít? Ne, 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 tam nechoď, pojď sem dolů. Pojď, no počkej, co to je, to jsou nějaký statistiky a nějaký hlasování a mimozemšťan. Mně to taky něco píše, to jsem přeskočil. Oh, proč je tady moje, moje fotka? Vezka, to, TY to mě máš tak rád, že tady máš moji fotku. <laughs> no, to jsou statistiky, dívej se, tady zjistím. Když to můžeš proklikat, tak já zjistím, jestli jsi hladový, nebo jestli chceš spát. A nefunguje elektřina, nebo to nějak blbne. Tady je záchod, super, jdu se vykadit. Nepoužívej ho. Mm, fajn, tak já se nepůjdu vykadit, to, to jako budeme dělat. Ej, pojďte za mnou, ty se náutíc. No musíme přežít za nějakou určitou dobu zase zprovozní a kdyby venku život. Tak si na tady nastavíme trošku pár pravidel, jo. Pokud půjdete někdo na expedici ven, tak se tady umyjete, abyste neměli radiaci. Budeme se střídat ve spaní, takže někdo půjde spát a někdo zase ne. Já jsem dal, že chci spát. No, tak jdem spát, ne. Vyběžte spát, já zůstanu z hůru. Jo, tak zůstaň si. A, proč mi tam skáče ovečka, ovečka, co to jako je? Ne, se co ti tam skáče, tak já zůstanu z a budu nás hlídat. No, to je počítání oveček, jedna ovečka, druhá. A jak bude jako jo, už jsem zůro, to jsme nespali moc dlouho. Mm, já jsem spál vůbec. Uh, tak co to jako máme dělat? Máme tady třeba něco, já nevím, jsou to nějaký počítače. ty hosti, si pojistit, co s párákem, to je, je mimo jsou kamery. Uh, kde se na to jako dívá security kamera, už se koukám. Jo, ty na počítači tam nějaký typ se dívá. A jo. Tam někdo fakt je, co to jako je. Chcete tady za ním, jako můžeme, jestli chcete. Máme druhý den. No, můžeme jít na expedici. A je to bezpečný, neumřeme. No, tak jsou tam příšery, ale když se tím budeš vyhýbat a... Přežijem. Já bych tam nechodil radši. Jako nevím, možná bych šel až pozdě, tady nějaká ventilace, tam se dá koukat. Kde? A jo, no, To jsou hele. Míší. No hlavně tady jako, že můžou přijít nějací týpci, ta ventilace kdyby vede nahoru. A tam není až tak těžké se dostat. Já mám se keru. pam, pam, pam. Tak ji no, hlavně nepoužil, abys mě nahoru nějak nezničil. A, ok, tak ji vrátím, pardon. Tak ještě, ještě úplně nemáte hlad a žízeň, ne? No ještě ne, ještě pohodě. Jaká mám z si zatím největší hlad? No ty máš vždycky ten největší hlad. Ty to vypadá úplně, ty to Clown! No, co to je, jak máme zabít tou sekerou? A počkej, to nějaká hra. Přišel nám nějaký tady a který se jmenuje Radiace a jde z bunkru do bunkru a dává nám zábavu a zábavné aktivity. A jak to funguje? Hej, hej! praskla trubka, co mám dělat? Zalep to páskou, rychle, rychle. My už jsme jak to odpálí. A, a, kde je ta? Je, tak to hraj ty oveska a, a ty jsi to už aktivoval. Ne, ne, já nevím, jak se to hraje, co to je za blbost. Pásku, jsem pásku. To udělej ty vesnič a nehraju tuhle tu hru, podle mě musíme udělat a, jako nějak do, do, o oh můj bože, to vybouchne, to vybouchne, já se bojím. A kde je páska, kde je páska? Není to propojen, ale nevím, to bude fungovat. O, to nevybouchlo. Pryč, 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 a to vesnič a úplně u toho. Co, já jsem tady Zadu. Ta páska, zale to tou páskou. Já, já nevím, najít. kde je. A, tak kam jste dávali ty pásky? Tady, tady beru pásku, beru pásku máš je. Tak počkej, tak já to zprávím, já jsem mistr, mistr opravář. Mm, jak se to zpravuje? Uh, jdu to opravit. O oh, můj bože, uh, takhle musím zpravit. Tak, tak. Už to spravil? Musím to tady poklikat ne. Já to tady musím všechno zdržet rukama, ještě mi tady ta pálivá voda dává. A jo, já už to taky opravu, já ti oh, Dobrý, hoši, máme to super. No ale jako podívej se na moje HPčka. Vy se taky špatně na tom s těma HPčkama. Někde ve ventilaci nebo něco jsem slyšel. O tam je pavouk, tam je pavouk, tam je pavouk. Kde? Tak já tu sekiru, zeber tu sekiru, OK. A kdy vyleze ven? Nevím, třeba se mu nechce. No, ve máš že nemáš málo životu, já taky musíme se najíst. No, ty tam ten pav nás Nebo já ho postříkám, jo. Jo, já čeho postříkám, já čeho postříkej, mi, že by asi nezabila. No, já mám, má, musíme se najíst, mám málo životu. Ještě nebude jíst. máme tady málo jídla, dívej se, jak na tom. Mám polovinu pryč a dal bych si vodu. Až budeš mít uh, jednu třetinu, tak možná. Až teďka si můžeš dát vodu, jo, ale jednoho loka vody víc nedostaneš. Já jsem taky. Po, počkej, mám hlavně, sem. jsem. Mňam, Já jsem se napil, kolik mi to doplnilo vody na celou? Ne, počkej, my pojďme s tebou hlasovat, jestli chceme jíst nebo ne. Mm, tak jo, já chci, já chci jíst, že drink. No tak hlasujte. Já mám hroznou žízaň! Tak jo, jdeme pít. A mm, ještě nedali drink. Jada. Takže už pijem. No, jo. No, tak další den se když tak napijeme, jakože přes noc. Nicméně. To je bordel. A tady, se musí hlasovat. Tak, hlasoval jsem a už jsme se napili dvakrát. Uklízíš ten bordel, já ho taky uklízím právě. Jo, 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 to je taky hraju. můj bože! Já už ho zabijím, uněte, uněte! Ty prostě mě tu pás. Já mám málo životu. Spray, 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 on se dá použít. No, mě nejde, rychle. Zabijte je, zabijte je, já mám málo životu, já umřu, já nechci umřít, pomoc ty, ty sprán, Lékárničku, honem lékárničku. Dávám heal, dávám heal. Ne, my musíme hlasovat, jestli chceme lékárničku, nebo ne. Já jsem hlasoval, že jo. Já taky. Ale stejně nás to nevyhýloval, ty musíme pak ještě vzít. To bylo na mě. Trochu, ty máš zbraň. Já se snažím, ale jim to nic neber, mě zabili. Aaaa, ah, umřel. ty ah, taky. Ty taky. Já nevím, jak jít pryč. A večka si utíkej, utíkej. Počkej, počkej, se, ten jeden leží nahoře, vidíš? že on je, on je hloupý, já se prostě pojďte, vejte se, já se brudu, tu sekiru a jdu po nich. O oh, můj bože! Ty máš málo života, oni tě zabijou. Měli jsme se dřív najíst, aby nás to vyregenerovalo. No, měli jsme se jich zbavit těch pavouků spíš. Počkej, já se jich zbavím. To se vám říká, když jste mrtví, že? Tady musíme dělat ještě práci, tak je po nich. a Ovečka se jako nemůžeš nás nějak oživit. Teď co? No, co se to děje? Na, co mám, co mám dělat? Asi bych se schoval tady. A ne? ne. To, to nějaký sken, to je nějaký sken budovy, oni budou vědět, že tady jsem, já se zkusím nehýbat. Mm, to nejsi pomůže. No já nevím, jako podle mě ví, že existuju. A kdo to jako ví? Já nevím. Což třeba tady jsou další mimozem, ještě ani tady ho mě ještě ten bordel, tady to tak strašně moc smrdí a to tu ani nejsi ty už. Na kamery, pojď si na kamery. Měj do heko, Jurko, váš počítač byl zanesen virem Easy Virus. Abych odemkl tady tenhle počítač, tak musím zaplatí nějakou částku, 4 metky, ty chápeš, že nemůžu ani požádat počítač. Co, tak metky to i nemáme. No to je celkem hodně, to bych asi neplatil tebe s taxkem. Já se jdu osprochovat aspoň. Hmm, já jak, jak, jak si taky přežít to si nemůžeš nás oživit, třeba jako by, že by nás udělal, že bys nás nějak... O oh, můj bože, tohle je co? Myši! Chris, chápeš, já umřu, <laughs> já umřu, na expedici hoši, já nevím. Jo, bys ven radši. To je jako u tebe v kavárně, vesničane, taky tady jsou krysy. Co, já kámoš, no. té hoši, ty krysy nejdou nahoru, oni zůstávají dole. A jo. Cože takhle můžu mlátit kdyby z dola, nebo teda ze zhora? To najdou, oni se regenerujou. A my je ty pavouci taky. Já jsem genu za ty krysy můžu zabít, a oni mi nemůžou ani hitnout, a to tam třeba milimetr těch HPček. Co to jsme měl dělat pavoukama? No, měli, obecka se na nás vykašlal. Ještě ty, hnusná jedna malá, bum. Ne! a ona mi hryzla do kotníku. Je špatný. No Te, teď už přežijeme vy Vinůbové. teď na nás znova hodili atomovku, ale už musíme vyhrát, OK? To no, můžeš za to ty pokusíme se. Já jsem přežil nejdíl. Já jsem ten nejzkušenější asi, asi teďka. No a potom já. Zavedl bych nový pravidlo, že nebudeme hlasovat, když někdo bude chtít jíst, protože jako vy jste mi nechtěli odhlasovat jídlo a já vám taky nebudu odhlasovat věci, takže se nebude hlasovat vůbec dobře. Jo, to je dobrý nápad. Ok, ale tak se aspoň slušně zepty, třeba řekni, jadu jdu jíst. Ne, já to prostě rovnou s tím a pak se až zeptám. O můj bože, tak to tam teda hodně nezbyde. Měl jsem můžu dělat, co chce, je to můj bunkra. Co, to je můj barák a moje věci tady polovina. Zkama si myslíš, že si nabral to jídlo. Nevím, s Zabral jsem rádio, rádio se bude hodit podle mě. Třeba by se tam mohli poslouchat nějaký písničky. No spíš jako třeba, jestli nevolají o pomoc někdo, nebo jestli třeba někdo není venku a nechce zachránit. Třeba nějaká holka? No třeba holka, nebo třeba jestli nás nechcou zachránit. Dej by to jídlo radši. Hej, je něco nahoře? Tady je druhé patro, jo, v mém baráku. Mm, Oveska si to nevíš. Ty jsi to nevěděl, ty strašný. To je po schodech. Zase jsem lajkárnu, like, no, tady baterie, tady baterie, vem to vesniče na obří. Jo, taky vezmu, to je nápad, se může hodit. Pojďte už dolů, pojďte už dolů, dělejte, dělejte. Kde tu baterii? Jako utíkejte, máme jako ještě trošku času, já zkusím já něco sebrat. Beru, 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 pojď, pojď, pojď. Vesniče, dělej, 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 tak ještě jeden pokus hošit tyka už neumřem, ne? Jak je to strašný. Po, podle mě už letí atomovka, podle mě už letí a, a, atomovka, už slyším, ne! A, ah, už tenhle zvuk slyším znova. Jo, jako už nás zase mají plné zuby. To je příjemný zvuk, mě to líbí. Ne, to je zvuk to už někdo hází atomovku ve sníčen, když to není vůbec příjemný. A jo, slyším, atomovka padá. A, no, jako mě už stejně třikrát zabal, nebo dvakrát, docela to bolelo. Já si za asi nastavím jako budík. Co, jako, to bych asi stejně zaspal, že mě to za, jako to aspoň zahřeje, když padá. My už běžíme, běžíme, běžíme rychle. Berte věci, co jsou potřeba, já půjdu nahoru do toho horního patra a vezmu tam tu baterku, ta se může hodit, ne? Ej, počkej, to je batok, mám, mám brát batok? Víš, že po každé je to jinde ty věci. Děláš si srandu, ok, já vezmu vodu, lékárničku, mídlo, a lékárničku, a to mám fakt hodně. A dneska si mám brát batok? A to je na expedice, klidně můžeš zabrat, ale zabrát to čtyři místa, takže by se měl radši pohnout. Jo, vzal jsem ho. Hlavně teď buďte dole dřív, dřív, bu, jako když budeme mít ještě rezervu, tak už pojďte dolů, Chápem, ta, chápete, jak to myslím, ne? Jo, jo. tak, dám sem tohle. A ještě jednu viz, naberte věci a pak už jdeme dolů. Já jdu ještě nahoru. Ještě tady je strašně moc jídla, to musím zebrat. Jídlo mám, jídlo mám, jídlo mám. Ještě to stihneme jedno, ještě to stihneme jedno. jídlo do ledničky, prosím vás. O, a dejte co mám? Jo, gas mask. Pojď už dolů, vesničané. Ne, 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 ještě času. Dolů. Dělej, dělej. Pojďte už do bunkru, oveska si dělej. Tam ještě to. Ne, už jdeme, už jdeme. Oveska si, oveska si, oveska si, jo. Oh, jsem tu, jsem tu! Paráda! jako no tak teďka přežijem. jo, určitě přežijeme, protože už jsme jako, já jsem nováček v tomhle přežívání, když dopadne atomovka, a teď už vím jak na to, takže to určitě přežiju, no. Nováček, nechci říct nováček. Nech to, vesničanem, musíme se spolu, jakoby, um, teď držet dobrý vztahy, jinak se rozhádáme. No, tak dobře, no. Tak pojďte, pojďte, pojďte dolů a uh, co tady toho to mi něco nabízí, join expedition. Tak pojďme klidně vesničanem. A, a můj bože, teď to musím proskypovat, takže jdeme, my jdeme ven? jo, já nevím. Jo, pojďte sem, půjdeme hned ven za těch 20 sekund. A uh, já si bych nabral jenom jídlo a moc by se s tím naštval. Nebez vem ten batoh. Jo, vem ten batoh, vem ten batoh, vezniče nemám baseballku. A kde ten batoh, já nevidím. Mm. Aha. Tady, a to se nám možná dá. Nicméně tam nepotřebujete zbraně. Já už jsem jednokrát tady tohle prožil. Akorát se musíte vyhýbat tím monstram. Tak jo. A vezka to prožil, když jsi jednou prdnul. Můj bože, možná jsem si myslel, že to je reálná o, věc. A cože? To mám hodně místa. Sleduju. jo. <coughs> si pozor, tady je radiace všude. A tady jsou dvě věci, různé jídla. A tady jsou monstra. Melon! Je tam monstra. A kde? A jo, tam Vidíš ty zombíci? To jsou lidi, co jako se přetvořili na zombíky, tady je nějaký pavouk. Tady vod a ber hlavně jídlo. No bože, tam je, tam je škorpion, nějaký obrovský, tak si dávejte na něho pozor a... On mě viděl, utíkejte. Pojďte, tak pojďte, pojďte, utíkáme zpátky, utíkáme zpátky, utíkáme zpátky, tohle jen tak nedáme. Jdeme pryč. Já jsem dal Už, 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 to, už. Co je, to nejde. Dělej vesničané. Dobrý. Haha, malem tě zabil. Už tam nejdem znovu. Tak, a dívej se jo, teďka jsme byli venku a máme radiaci, takže pokud někdo z vás začne kašlat, tak se umije, OK. Já se teďka. Ne, ne, asi to ne, ne. Kde vidím, kolik mám radiace? To není vidět na té tabulce, ne? To není, právě to musí rozpoznat ty, jak se cítíš. Já si napnu s vámi rádio, jestli tam třeba náhodou něco není. Mm, tak jo, se říkají. Tady jsou třeba na jedničce jsou nějaké, nějací týpci tam mluví a... Jdem spát, pojďte spát radši. Najdu teď se dívám ven a koukám se jako jestli jsou tady nějaký věci, máme Valdor Defense, jenom půlku. To jsou dárečky, už jste otevřeli. Mm, ne, neotvíral no, jsem dárečky, kde jsou. Na počítači. Jo, už se otvírám! No nic, nahlásil jsem, kde bydlíme, jak se jmenujeme, a třeba někdo přijde. A jakože na zachrání to bylo super. to je něco za Robuxy, co to je? Kde, kde, kde je sutra, Robuxy? je tady na počítači, já Počkej, oni komunikujou. co to, co dáme, co dáme? Nějaký SOS -ko? tak počkej, já jim napíšu, že... klidně... Třeba potřebou pomoc. ale co, to jsou nějaký zlý věci si jde koupit jídlo za Robux a jídlo, to je dobrý. Já to vyčistím, jo. A co vyčistíš? Jo, klidně. Tady já pořádek, vidíš? O, můj bože, o můj bože, tady je obrovská krysa v ventilaci, já tam o past. mám pást. A spray? Mám použít spray? Jo použij radši. Ne, to pasí zabije ne? Tak jo, a to obří krysa co viděl ne? <laughs> jako jo, tak pas o to aby jí zabil, a počkej když budu hitnout na tebe, tak bere ti to něco? Ne, ne, mě nemůžeš mlátit, já jsem moc strong, takzvaně silný. Tak už jsem uklidil, Dem, jdem, jdem spát, ne. Asi jo, to se nemusíš ptát, prostě si lehneš. Dobrou! Tak vyběžte běžte spát, ještě zůstanu chvilku naživu, teda při vědomí, jakože nepůjdu spát a budu hlídat, kdyby náhodou se ta krysa chtěla dostat dovnitř. Já si budu teda tu baseballku. Já počítám o veskase. No jo, počítejme s ním, co já tady, tak já se aspoň dostanu na jiný kanál, zkusím najít nějaké blbosti, jestli náhodou zase nikdo nevolá. Už jsme vzhůru! Pecka, nemůžete si náhodou všichni zebrat tu baseballku. Já ji mám, ale něco se děje. New Expedition lok Nová expedice byla označena, nebo co to je? A co jo, tak jdem. Půjdeme tam. Chceme, tak ještě bych nejedl, proč máme strašně moc jídla. Jako já mám málo vody, já se radši napiju nebo riskovat. Kolik doplní jedna voda celou nebo půlku? Uh, celou ti doplní podle mě. Nicméně, když tady nejsme, tak ty krysy a pavouci nemají důvod, proč sem chodit, takže já bych šel si ven. Ovejska si ty to vyber a já se joinu na tebe. My vlastně nemáme mapu, tak počkej, já jsem se tady připravil. Já to vybral. Jo? A, a, No, to je jako náhodná, takže podle mě nevíme, kam půjdeme. Doufám, půjdeme někam, kde je hodně vurgru, hodně holek a počítač, abych si zahrál na počítač, už jsem několik hodin nehrál. Umím, že tady je pavouk, já tam nám spray. To tady není poukáne. Proč by to jako nebyly počítače a rád hru na počítači, to je blbost. No hlavně holky tady nebudou. Proč ne třeba my, jak kdyby přežil, to by bylo super. No myslím, že tam nepřežila, jestli má vlastní bunkr. Ne, já si myslím, že my je ta jediná, která 100% mě přežila, no pojďte. Tak ne v laboratoři, a ta laboratoř je prakticky bunkr, je to podzemí, chápeš, kde Počkej, to to je, tady je Santa. Severin pol! Ty se dostanou dárky, a má hodnej celý rok! Že by tohle byl ten typ, co nás zvolat, tam je nějaký ale ten sněhul a tak pozor. Jej pojď smlátí. Ne, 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 ne. se mu. Klid vesničan, já nemusíš každý ho net mlátit. A jsi zapol horkou kávou, tak by se dostal. Počkej, to je tma? tím žive mě. No nic nevidím. No, Až ještě k vám, ne? Já jdu přes světla, vyhýbám se mu. Myslím že vidí, přes to. Tmou. Určitě, vesničan, pojď radši do světla. U mě měl se viděl. To je jedno, tak ty jo, on viděl 100% tak teďka utíkej, když do tady zrovna dlouhá takhle cesta. Tam je nějaký perníček, pozor, Jinji. Počkej, mě neviděl, po mně nejde. Co máme dělat s tím perníčkem? OK, teďka, teďka můžeme. Jestli na nás je utočila, tak prostě utíkej, abych utíkal někam. No tam ne, k tomu, tomu stromečku mám hodně dánku. Nedá na hoře, nahoře, a já spadl. A pojďte tady to typka zabít. Tak jo, počkej, tak možná to dáme. Zkus na sebe. A jo, dívej, já beru dost celkem. já taky zmátím. Má hodně životu, nebo ne? Ne, jako dá se, dá se, my ho dáme 100%. Jeden malý užat. Hey. Do něj, do něj, jo, je po něm, je po něm, paráda. Kde to jsme, je tohle? Jo, tady se vyrábí dárky. Mám dárky, jeden noc. Tady další, tady další, sleduj. To se dá vzít, ty dárky. Jo, pojďte dál. O, ne, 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 stůj, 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 stůj. perníček. Jo, odchází, dobrý, můžeme jít. Jdeme, jdeme. Já se trošku bojím, jak to tady to vůbec vydrželo, když je to tady takhle jako ze sněhu, to není moc odolný, ne? Co je tady? Já nevím, ale nevidím tam. My nemáme baterku, se my jsme neměli chodit. Co to za zvuk? Nevím, pojďte ven, prosím. Jdu, jdu, zrovna ten perníček, ale ten perníček je strašně rychlý. Teď má za náma začne utíkat, tak radši utíkejte vy. Já se bojím totiž, jakoby docela to mají. Každopádně mě jsme vzít baterku, protože nikdo z vás nemá? Pojďte tu, ty doliva. O, oh, tady další elf, další elf. On, na on není rychlý jak my, tak můžeme mu utíkat. Ty budou dárky, ty budou dárky určitě. A u mě hituje pomoc. Já zkusím zmátit, dal jsem jednu bombu. Tady jsou dva elfové, pozor. Což bych ti pomohl. Se není potřeba, prostě berte. Hlavně, ať tebe nezmlátí, ano. Okay. Co, vrátíme zpátky? Oni mě mlátí! A on mě taky, tak se hodem otočte, mám pocit, že po nás jde i perníček. No čau, ty oh. si jim pomůžu, Pojď ho zabít, pojď ho zabít, omře, omře! Omři! ho, hituj ho. jsem pozornost perníčka, ten perníček je strašně rychlý oproti mě. Dobrý, <laughs> možná... dobrý, my ti pomůžem. Utíkej, no možná utíkej! Umřu, au. Tady další perníček. Utíkej ty tady. Utíkáme! Pozor, já vám pomůžu. Kdyby mě zabili, tak se tady uvidíme u bunkru, jo. Ok, ok, já věřím, že to nějak zvládne, že on taky má životu. Udíkej, uh, utíkej, utíkej! Uh, dobrý. Kde, kde je ve, ve mě mi není zapomněla. Co to je? Já jsem nechal tam to rádio. Uh, uh, ok. Co to je ta show? Nevím, to je nějaká soutěžní hra, jsem si zahrádne přes rádio, nebo jdu, jdu sem. Já jsem dal ano. Já taky zahrajeme si to zní docela dobře, ta hudba. Vesničane, uh, žiješ, slyšíš mě? Halo, jsem ne tu dveří, jo, on to přežil. A, já jsem tady, mám nějaký dánečky. Jdeme rozhovořit dárky. Sleduj, no tak jako můžeme, tak počkej, já vypnu to rádio, nebo já ho nechám zapnuté. Uhníte můj dárek, jest to rozbalí. Kdyby To to necháš byl štědrý den. Ne, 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 to nějak musí. To je borda, tak já jdu uklidit. Něco slyším, dívejte se do ventilací. A uh, OK, jdu se podívat, třeba sem je tady někdo. Tady je pavouk, pavouk! Ty darke, já už ho otevírám tady přes počítač. A co tam je? Já si taky otevřít nějaký open present. Už můžem. Nic nepadlo, tam si nebylo. Ty jsi otevřel oba. Co? když mám open prezent, tak to nic nedělá. Já nevím, já taky nic nemám. Nice, elf. Tak pojďme si zahrát tu hru, prosím, sleduj bouchale. Respin. Jak se to hraje? Ok, tady jsou jako dobré věci, ale zároveň špatné věci. Dobrý den, pane. Kdybych bych to chtěl roztočit, jak se s tím točí. Teď. Dotočí. točí? Dobrý, dobrý, prosím, pro, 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 pro prosím. Jo, jo, A jo. točí, do, Nice. Dostali jsme další Věci. A co se to děje? Ne, myši, myši! Zbýte je, pojďte udělat tu moji taktiku, udělejte tu moji taktiku! Nepotřebuju. Běžím za tebou. Nebo můžeme jen tak zmátit, no, oni nejsou až tak silné. Dívej se, oni půjdou pro tebe. A já je zkusím takhle zmátit, když do... Potom je, au, nice, co se oh, děje? ne, to je horší, pojďte nahoru, pojďte nahoru, pavouci. Hej, tady je skřítek, vidíš jste Ne, kde je? Tam, tam, počkej, pak něj ukážu. Pojď sem nahoru, tak chvilku počkáme, až se zase rozsvítí světlo a teďka můžeme takhle zbít. Kde je ten skřítek vesničan, já ho nevidím. tam vzadu a tě ukážu potom. Jo, mlátím, sleduj. Zabijte, zabijte, zabijte To by zase takhle úplně na roh. nice, to jsou, to jsou vši... ne, ještě jeden tady leží, já tady je v pohodě, dívejte, jsou ne úplně mimo. Kde je skřítek vesničané? No, tady vzadu, dívej. Mám dneska si třeba na skřítek záč. Na no, vím, použít metky, do se na to podívá. já mám docela hodně životu. Vyhýluj se vesnice, nemáš málo. Já, jak jsem vyhýnoval. Dej si metky, dlej karničku. No, to fuck se tam zaoplo, do v tom našem baráku. Kdy, kde, jde, já už se koukám. No, přes kamery. Fuj, to je fakt děsivá. Ukáž, třeba ten skřítek nějaká, nějaká věc divná. Odpad, píše to, že nějaký odpad mám asi vynést, ne? Já už se vy. Cví... Jo, to je hodně odpadu, tady jsme měli vynést. Jo, můj bože, víte, co jsem zjistil? Když se podíváte na ty kamery, tak tam máte nabíjení těch hlavních dveří a my, že nenabijeme, tak oni potom se se můžou lehce dostat. A kolik to stojí? Normálně, já to musíš jak kdyby klikat, já už to klikám, nebojte, hlavně mě chraňte. Dobře, já se podívám, jestli nebudou někdy ty pavouci. Ta potvora se přibližuje víc a víc v té kameře. a jak to můžeme savenout? Já nevím, já to prostě nabím ty dveře, ať se sem asi nedostane tak lehce. Hej, tady potvora, pamat, tady člověk, tady člověk, pamat, pamat. Co? Tady v té ventě. Pojď dolů, tady nikdo není, ne? Tady Oh, můj bože, spray, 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 ne? Já nejste mě to rychle. A to je spray na brouky, jak by mohl zabít člověka. Co? Co se stalo? Já jsem, já jsem zavřel tu venci, už sice nemáme kyslík, ale aspoň se sem nedostane, ne? A co to byl za týpka, to nějaký kámoš? A neudusíme se, dá se to oddělat pak? Máme pořád dvě, aspoň víš to, tak dokud neodejde ta divná paní, tak jsme asi v pohodě. A to má paní radiace. Je, yeah, další hráz, čumte. A no, to bych chtěl nějakou další show, to je pá dobře. Já se dal jíst. Yes. Já mi se s ním zase nabiju ty dveře a můžeme se potom zahrát, zase přijdou. Jako je super, že jsem chodí a takhle hodní lidé aspoň. A můžeme jít pak ven se podívat. No, mohli bychom se jít spíš vyspat, ne, ale příliš ty dny utíkají rychle. A jo, počkej, hlavně se pojďme najíst, kolik to máme na tom jídlu. Já mám hodně, i když pití mám málo, jdu se napít, kašlu na co se napil, no. Kaž, máme spoustu vody, tak se každý napíte. ty, co mám za zbraň. Co to je, to vánoční, Stým. A jo, tu sleduj. Divěj, to je lepší, to má větší rozsah. Fajn, asi vezmu, co je vůbec tady to plusko? To nevím. No to první, to plusko, co to znamená? Jako myslíš to zelené, to jsou životy? A, ah, okay. No, to mám ještě na stovce, pokud jste se dojilovali. No, ty nemáš úplně na stovce, tak to je jedno, ty máš pořád hodně. Je, tady jsou myši v ty ventě a, a nic tam není. Zkus tam dát pás, tak počkej, já se s vámi podívat. Já otevřu tu ventu, kde byla ta paní, jo. OK. Spin, spin, já jsem to roztočil. Já taky. Zalepte tuhle díru. Já to spravím. Okay. OK. Už to bude točit, doufám, že to bude něco dobrý, třeba zbraně, nebo co je boss? Dělej, dělej, no boss to bude nějaký velký ten poupák. To je špatný, pokud spadne boss, tak... Ne, ne, dobrý, dobrý. Nice. Suplice! Jídlo, jídlo, jídlo! Kdyby nám spadl boss, tak jsme asi mrtví, to by byl nějaký jakože strašně silný typ. A udělejte, věcí jsme dostali. Ty jo, to je strašně moc věcí. Já to to vento, jo. Já zkus. A oh, můj bože, teď, je, mám, teď se trošku bojím. Je tam pořád ne, už nebo ne? To není. Ukáž. Já použiju ty baterky, ty velké, co máme, aby jsme dostali zase více elektřiny, protože tím pádem už, už tady aspoň nebude zasínat na to světlo tak často. Jo, tak jo, tak tam, já se asi vysprchovat. Jako to dává smysl. Oh. Den sedmý, den sedmý. Já se nám jídlo, chcete si dát taky. Pojďte se vysprchovat, ono to Pozor! Oh pavouci, moje taktika, moje taktika, pojďte, pojďte, pojďte. To bere strašně moc životu. Jo, ja, jo. Ja. To vánoční je hrozně opé, teda na dva hity. A proč prostě to nekontrolujete? Tak já otevřu tu ventu, ty jsi, jo, ty jsi ji otevřel. Oh, ne. Nechci vám nic říkat, ale možná v té ventilaci někdo je. Já si chci podívat. No tak se podívej. Já, já tam vidím ruce. Zavíráme ventu. Zavírej, jako nevím, protože na paní pořád je, a si hledí svého. A nehodná. No já nevím, jako, jako možná je, ale chceš tomu věřit. Hmm, tak jako třeba, kdyby nám dala nějaký třeba cukrový, tak to bych klidněji pustil domnět. Hey, a no, tak já se dobuji spát. já jsem ještě dal tu bobost. Já jsem docela hodně vyspaný, takže já si radši počkám a ty budu vás hlídat. Co jedno? Já nepotřebuju spát, já si prostě dám energie těk. Já potřebuju spát v pořád a teď počítám o veska ale jako ty, když počítáš jedno o tak to teda strašně dlouho přebrovské. obrovské. Ani to je pravda. Tak jo, zase na dobrý kanál. O. o ne, rozpáš se ta nějaká trubka. Já to opravím. Já to taky opravu. To máte jako klikat na to zelený. Musíš to zapamatovat. A ah, ok, to je hrozně těžký, doufám to pravý vezkaz. No tohle zrovna mi nejde, ale mám pocit, že jsem dal ty první. Tak, já už to asi budu mít, počkej. Už to máš nebo ne? Tak, já to mám. je to docela těžké. No, jestli nevím, kdo to dá, ale pecka. Jo, pojde. Dobrá práce, vesničana, se skvělá. Věru se tady, mě pět metky No, oh, proč to? O oh, můj bože, jako, nemusel úplně ten virus asi odstraňovat, to stačilo zapálit ten počítač třeba, ne? To bylo omylem, promiň, něco jsem nechtěl. Jaký virus, o čem tak jako mluvíš, vesničana? Počkej, ticho, Santa! Hej, ten typek zmejzel, pojďte se na to, na ty kamery. Poslouchejte, Santa mluví z toho rádia, že? No, a co říká? Prostě Santa nám zavolal do rádia. A co říká? Nemáme jít za ním ven na expedici. Jo, jdeme, jdeme. My nemáme ale mapu, tak... Zkusíme jít jenom tak jako náhodně ne. Já chci za Santou. Tak já dávám start, já dávám select, tak pojďte, připojte se. No, to je tak nějak, že nemáme mapu, jinak tak abychom za ní mohli aspoň jít. Ach jo. Třeba ale půjdeme k němu, jako nevíte kam trefíme, půjdeme prostě za nosem. Hm, mm, asi jo, no. Tak doufám, já zaberu tu baterku, já vezmu baterku. Kde jsme tady dole? Dobrý, já se řekl. Mně už zase dochází voda, nebo jim půjdeme s tebou vesničanem, my bychom tě neopustili. No, ne, jako jo, my jsme tvoji skvělý kámoši a za ti pomáháme přežít tenhle útok, abys nám mohl dávat zadarmo kávu. Já rok. No, to se ještě řekne, my si přežijem. Mm, určitě, no, jako doufám, že jo, jako pak jsme umřeli a teď už to vypadá docela nadějně. Tak jo, a Santa? My jsme to, ten trefili! Santa. My to trefili super tady dárek, ne, ten jde otevřít. A, poču, co tady je? To je tma. Já šel mám zpátky možná, a, nebo ne, kde jsme? Bez zpátky na expedici. Počkej, počkej, já rozsvítím, ne, kam jsi šel? My to... jsme v nějakém bunkru. Pozor, pozor, fuj, mi nějaký červ. Co to je? Čím se jako Santa pomoc. Ej, tady utočí na nás nějaký typek doma. Ty jsi nahoře, ty jsi doma. Má? Já jsem šel mám domu. Počkej, počkej chceme pomoct tomu Santovi, protože to obří to, co si myslím. V, ty, ty žiješ ve synčare, nebo jak na tom? No, zavěl jsem toho typka doma. Dobře, tak jdeme. Au, au, au. Oveska si jdeme s ním bojovat. S baterkou, ne? Počkej, já ti pomůžu mlátit přece. OK, to je pravda, už jsme zabili, ne? Jsme na to v podě zápečka má, ale ten, to, to, bude asi nějaký boss. Tady, oh, Pověz pojď se, kolik je tu jídla. A tam jsou nějaké další věci, tam je nějaká zbraň. Poberte to, ten, že zachránit. My se snažíme, tady nějaký obří červ. červ to není bobek. Tak počkej, počkej, tak jde po tobě, tak já ho zkusím. Jo, utíkej, utíkej já ho mlátím. Tady ale to mavo, já nevím, kam mám jít. Au! A on bere hodně. Mláď ho zabil, kolik mu bereš? Docela dost. Umřej, Jo, právě. Nice. A tak asi můžeme podívat se, si tu věc. Tak ber ty metky, ty asi. Já zabru pár medkitů. A nemůžu se vyhlovat rovnou. Tady rádi, jo. No, nemůžeme asi. Víš, jak se to strašně těžko dává, ten medkit. No, jako ano, potřeba bych to někam položit. Kam mám jít vůbec teď? Počkej, se tady podívat se tady dál, sleduj. Musíš jít první, ty máš baterku. OK, někam babička. Počkej, vesničane, tady jsou dveře, musíme to hacknout. Já to užívám. Když nějaké heslo, tak mám zkusit třeba 1, 2, 3, 4. To jsem zkusil. Nefunguje, jo. A Počkat, co se stalo? Uh, budeme jako hladovíme rychle tady, tak já jsem třeba 000. Není to heslo někde napsaný, podívej se tady na stěny. A jo, to je pravda. Moc si to třeba napsat, aby na to nezapomněl. A oh, můj bože, ty svítíš úplně špatně. Počkej, já jsem se dohodil teďka první osobu. A je to mnohem jednodušší, když má tu batelku. No, vidíš něco? Uh, nevím, nevím. Tak počkej, zkusme se vrátit. Třeba tady byl nějaké spisy, třeba to je někde tady napsáno. Na tom stole možná. Mm. Tady ne. můj bože, já mám málo života, nechci umřít hlady. Vesničané, kolik mám jídla, teď nevidím. I pospěšte si, my moc jídla nemáme, chtěl by to. No jasně, kolik já mám jídla, podívej se na tu tabulku, prosím. Já se podívám, mě se jí rozbát rubka, to musím opravit. Možná to bude někde nahoře, o veska se. Hmm, jdu se s vámi pojat zpátky k těm dveřím, ani na těch dveřích to není napsané. Mm, tak co budeme dělat? O, oh, asi se budeme muset to vzdát. Já nevím, jako vyzkoušeme všechny kódy, které známe, na 2, 3 a 3, 2, 1 a 0, 0, 0. No, tak půjdeme ven, možná to je nahoře. No, ale to je zpátky, půjdeme zpátky domů. Počkej, když teď vyjdeme jako nahoru, tak budeme doma. No, asi jo. Já si myslím, že ne, to budeme někde jinde, ne? A ne, to je Leaf Expedition, OK, tak já nevím, co budeme dělat. Tak zkus přemýšlet. Um, tak jaký by mohl mít Santa heslo? Bocha, jde máš dost. A jako jídla mám dost, OK, to jsem rád, já teď zkusím ještě něco hledat, to veska Nám přišel e-mail, počkej, viděl jste, že to je e maily To jsem nevěděl, že mám tak rychle internet, a tady hledám nějaký stopy, jak to zjistit. Teď na té krabici není něco. Ne, ne nějakou věc. Ve ventilaci, tak něco trejní vesničané. O jste si zatím přemýšlí nad tím heslem, to musíme uhádnout nějak. Přemýšlím si, že ty dveře třeba nikam nevedou. není to blbost. No, třeba je tam tak postavili. Jakože jsou to fake dveře. No. jako, může to tak být. Já se schválně zkusím podívat do mojí Wikipedie. ty máš internet? No, já se dělám prostě na Wikipedii. No, tak to zkus najít nebo najít třeba top 10 nejpoužívanějších hesel v Santově bunkru. OK, zkusím. No, doufám, že to najdeš. Jako někde na to by to mohlo být, nebo ty ve to zkus znaj, když seš doma. No a teďka mi otočí utočím zase nějací a chybím a tak se umřu nějací. Nevím, co to je potkání. Ne, to přijdeš se na ty, na ty schody. No, tady jsou sami pavouci, pončka, tam musíme dát spray, což chcete. A, on to hledá oveska s námobilu, už něco našel? Mm, ne, a, asi se na to budeme muset vykašlat, jdeme domů. No, fajn, tak jdem. A viděli jste to, je, to, je, to je nějaký syrinky. Cože tam je? To je nějaká zbraň, to můžu píchat do těch, to je nějaký jed. Já jsem nechce jít domů. To jsem trade, pojďte se pojďte jsem tradenul. No, počas jsem výhlu, mám málo životu. A co jsi tradenul? Dívej, si to vem. Pesíčali, taky výhlu, máme tady strašně moc metky tu. to píchej do lidí tady si to vente. Počas mě teď uklidil. Uklízem, já doma moc neuklízem a tady jo, vidíš, tak jsem jakoby takovej takové uklízivé. Jo, jo, on fakt donesl nějakou syrenč a myslím že to je jako lepší než ta než Candy Cane. Jo, mám si to lepší, spím co ještě na e no, e jo, počkej, někdo nám píše. Jo, ty si získáte ty syrenčky takhle, jo, to typka. On je zase někdo, hej, jsem na to pět minut. To koupíme ne? Pět jídla, pět jídla, to, to je to celkem moc, ne? Pět jídla mi to ukáže dva metky ty. Typek, zabij ho! A, pichni to, píchni to do něj. Mám to, dá se mu to. Já ho zavím tady tímhle candy věcí, to zbere hodně. Tak candy cane je mnohem lepší. Tak já zapnu rádio, osválně si něco najedu, zase třeba nějakou hru by to chtělo, tak zapo to. Nemohl bys nás už někdo přijít zachránit, tak už se docela bojím. Mě už to nebaví, tady to je strašný, furt si utočí. On nás určitě někdo zachrání, oveska si nemůže nějak zavolat po pomoc. Jsme <laughs> tu strašně dlouho, tak počkej, já se jdu osprchovat, protože máme to, já mám strašně moc to, máme strašně moc mídla a nevím, byli jsme venku, víš radiace a tak. Já se najím, mám docela hlad, máme, máme fakt hodně jako to přežijeme si, myslím, jestli. My, si nás někdo nezabije vevnitř, tak to musíme přežít. Jdeme na expedici, ne? Teď si taky osprchované, že by si smrděl. No, fajn, tak já se osprchu, když podle tebe smrdím. Uh, někdo nám volá, počkej. Někdo to, ale to někdo to ruší ten signál, co to je. My máme hacklej počítač, já to zaplatil, aby nás to odemkli. No, za Robux, jo. Počkej, ale někdo nám hlavně kazí ten signál. Nějaký ty pak se mi snažil teďka dovolat. A něco ruší ten signál. Tak já se podívám na kameru, jestli někdo není venku. Na no, vypadá to, že není. Nová expedice. Uh, jako já myslím, že nám to tam padne. Počkej, nedá se koupit mapa. Uh, ne Nedá asi. Ani zarobou v tom marketu. To nevím, ty jsi zavřel ventilaci, jo, market, počkej, a, a, a. se ti hlavně podívat. Toolbox. No není tam nic. Není tam a pak tam není chy, jo. A co je to první za těch 200? Prý nám to zlehčí život. Mám to koupit. To je jako, že nemusíme jíst jídlo a tak, už je všechno jednodušší, když to koupím. to je zbytečný. Já si můžu koupit bodyguarda. Kde? To je z e-mailu. Uh, počkej, já se koukám na ten e-mail a uh, kolik to stojí? Počkej, to ještě nějaký tipek prodává něco za smrt. Ani nám tady poslal, děsivou věc, co to je za týpka proba? a počkej, dávajte stračí bacha venku, to pořád na tom počítači. Jo, počkej, já jsem radši podělal. Tady je krysa ve ventilacích, naštěstí jsem si ji všiml. No, tak to tohle se tam musím pást. koupit, to jsem koupil, promiň. Co skoupil? Tohle, to, je vypadá dobře. No, jako to je pád hodně husí, to bude dát dobrý damage. Že jo. To je dělá ventilace nějaká věc divná, nebo co? Ne, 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 no to byl ta myši. Jako myši jsou fakt nechutný, to chápu, že jsi to zadělal. No my už nemáme nic na to, jsme je zabili. Já se hlavně napiju vody, odívejte se, kolik mám málo. Mm, já mám taky málo vody a jídla. Tak se pojďme dát, no jídla máme celkem. No máme dost jídla, když se na to podíváš, tak já si nám na sebe teďka v půlce. No já si jenom vodu a počkat. Teď něco napadlo, o, nám už došli dárek, Můž mi další dárek, to asi nejde, ale každopádně nám už došly ty pastičky. Nám došly pastičky. Asi jo, došly. Kněně nedostaňte uh, to, vzhůru, já se potřebuju na chvilku vyspat. Ty kampen, jsi na bacha. Typek, co to je? Kde je, kde je, kde je? Tady. Co, nás spím? Počkat, to je, to je pračka my máme pomoc a co to udělá? Já mu pomůžu klidně, dobrý den. Pomáš mu. Co je to ten typek, co nám volal. On klepe na tu, na tu myčku a nevím, co z ní chce. jsi no, to opravit, ne, ty troubo. To zmizel. Proč mi tu nechal? To je pračka, to není myčka se. Takové jsem ještě v životě neviděl. To je nějaký portál. A, a, co to je? Ne, ne, na něho, vydrž. Co? On je, on je pryč. To byl nějaký typek z budoucnosti, ne? Mm, to je možná pračka, co porte do budoucnosti. Koupil jsem bug spray. Počkej, co to máš životě ta pračka? A pozor, pozor. Ochrantej bože, ochraňte My musíme ochránit. My dáváme na dva hity, to dáme, to dáme, to dáme. To dává celkem dobrý damage. Dává, dává. Pozor tady. Umřej. Bom. Bom. Třeba se nám odmění za to, že jsme tu prašku zachránili před těma týpkama. Mohl by nám dát herní počítač, ne? každý by ještě jiný, ne? On by nás mohl třeba vzít do nějaké budoucnosti, kde se to nestalo. To je bylo dobrý, to je dobrý. Zabijte, pozor se zadu, zadu. Dobrý, dobrý, mám to pod kontrolou. Už je tady nějak hodně, už je tady nějak hodně, už je tady hodně. Tady, tady tady za zadu hlavně. Ho, všechno? To je všechno. Vypadá to tak, doufám, že nás odmění, no. Pazor, Pavelci, Další potvory. Oni ale nejdou na tu pračku, myslím. Jo, to už ne. To už to nejsou kvůli pračce, no. Já se ještě trošku nadlábnu. No, ty máš pořád hlad. Já taky už tam mám moc jídla. Když si přijde ten typek pro tu pračku, to je horší než opravář nějaký. Jako, um, už nám dochází jídlo, mám nějaký koupit za, za Robuxy. Ne, musíš to nám výjde. Já, já mám pocit, že už se tady dostaneme za chvilku. Jako mohl by nás zachránit, no to by mohlo zase nám tady kape voda, kde? Tady, tady nahoře. Co je tady to červené, dívejte se. Já to opravuju, já už to opravuju. A jo, co to je? Máme dost těch baterií, tak já jsem hodil ještě novou. A už je asi do rádio, nikdo teďka nevolá. Tady to je to prácka nahoře. Já už opravdu tu vodu v klidu, už to byl opravený klídeček. A je to. Pecka. Ty nás odmění nějak za tu prašku, proč tady pořád je? <těk> Ah. Já se dám vodu, jo. Máme spoustu vody. Pračky. A já se vodu jídlo, mám málo vody jídla, no. Nemáme třeba náhodou něco oprát. Pojďte na expedici. A no, fajn, tak jdeme, já docela se bojím. Počas ještě najím rychle, než se nás to portne. Tak jo, tak se tam jenom podíváme, jako jenom okrajově, ne? Jo, jen tak, víš, co, vím, ty si tohle tady zbraň, to je fakt lepší. to není, ne, tahle je lepší podle mě. Mě přijde, že jsem bral víc. Ne, tak Candy Cane je mě, úplně nejlepší, protože je vpravo ona. Ne, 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 ne ta je lepší. No, tak si vám tak, že kdo chcete, já se s mu Candy Cane, si to můžu jít cucat, tu toho, jako by, když Jo, no, ty bys to stejný to. Pojďme se na mail, co nám píšou. No, můj bože, ty jsou fajn nějaké divné obrázky. Už jdeme, už jdeme, už tady rychle nahoru. Jo, už jdeme ven, ven baterku. A jo, počkej, já uždu, já už jdu. Máš baterku? Ne, nemám kameru, teda, já jsem ještě na kamera. Baterku beru. Ne, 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 já nemůžu zbrat baterku, proč? Už nemůžeš šítat si, tady Santa. Santa. Jo, tady je Santa. Oh, počkej, zachráníme Vánoce, tady ano. Jo, já jsem dál. Vem to ty dárky. Já jsem v bunkru, tak aspoň ty tady budu hlídat, kdybyste se chtěli vrátit za mnou. Co tady jako máme dělat? Já nevím, já jsem dal ano. A teďka co? Hm, mm, vůbec nevím, vesničana. To chtěl tu baterku fakt ještě no, pavěská si. tady přišel nějaký typek, on se vrátil, oši. My jdeme zpátky, pojď zpátky, dělej, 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 dělej vesničana. Co je Santa, počkej, on tady mají co vevnitř. On přišel opravit tu práci pračku, jo, jo, už se tady, on přišel opravit tu pračku. Zru se jdu podívat, na tebe, vesničané, pojď dolů, co dělá? Já no, taky no. Čum, já jsem dodal naše nástroje, nevadí. Mm, ne, tak se to opraví. Ho, ho, on to tady zapojil, on můj pošli do, rady rády, já nějaké baterky. Pozor, to svítí to modře, jak z té budoucnosti. To svítí modře jako tlačítko lajku. Ne! A tohle jsi ty? A jo, ty je tlačítko lajku. Tady je like, vidíš? <laughs> já takhle o like nežebrám, ale lidi, prosím, dejte like. Dáme sen. Dáme to ne, že jo. Za to, že jsem mu dal tu baterku, tak on nám chce říct nějaký příběh a říká, že jsme z budoucnosti. nám to řekne. Říkejte, pane, říkejte. N ne, ach, jo, to vybouklo. Co, co, se stalo? No, nevím, zase se zničila. <laughs> co budeme dělá, to má naše cesta pryč. Jako já jsem nevěděl, co udělám, myslel, že nás zachrání. On přišel. Uh, dobrý den, pane. Co tady dělá? On brečí. On jako, jo, docela zdýchá? Ne, ne. A jsem že se rozbila ta práčka Tak jo. A můj bože, už nás někdo zachránil, Veska si zavolej, zavolej třeba policii, ne? Počkej, já ho vyhodím ještě rychle je tady ten bordel, co tady máme. Já ho vyhazu ve nemusíš se o to starat. Tak jo, já už jsem jo, dobrý. Tak je to. Co by mě tě zase heknul? No? Kupte to někdo, má tam někdo lepší cenu. Dva bug spray, je to je drahý. Co tady, co tady mám? tady uklidím zatím, a můj bože. Tak jo, tak co? Máte všichni dostatek jídla, jo, když tak se najest. Nemám dost, já mám dost. Já se najím. Si počkám, že budu mít fakt jako málo, já se hlavně podívat do těch ventilací, si náhodou tady něco, jo, tady je pavouk, tak já ho trošku posprejuju. No tady taky pavouk. Tak, pavouka jsem posprejoval, jo, tam, tak já se ještě do té třetí ventilace. Já to zavřu, já nemám už sprej. Je, ne, sprej nebo není? Není. No já jsem, já jsem na to jednoho pavouka, víte, on by se přiblížil, tak doví, co by se stalo. A jako to dává se na co budeme dělat? No nevím, tak jako přežíváme dobře. Jako zatím jo, no. Mě štve, že pořád zamkli ten počítač, to se někdy odemkne. Už jsme tady 19 dní. No, já mám pocit, že po měsíci minimálně se ta radiace vždycky odejde. Nemusíme spát, my jsme si Já jsem třeba, jsme jako nejvíc vyspaní za celou dobu. No, bude to utíkat rychleji. Já jsem dal, že se půjdu vyspat, no už jsem unavená. No, to utíká stejně rychle, že já jsem pořád zhůru, jako by, takže vás tady musím hlídat a se jenom chvilku vyspíte. A nechtěl bys mě třeba nakrmit? No, uh, jak jako nakrmit, se nakrm sám. No, tak jako, ale když mě hlídáš jako máma, tak bys mě mohl i krmit jako máma. Uh... Ne. No, když koupíš jídlo, tak možná. Jako za robuxy? Jo, tak pojď se, kolega má mám málo jídlo, já se musím najíst a napít, a ty bys možná mohl koupit jídlo. Hehehe. My ještě jdem spát, musíme, musíme ten měsíc přespat. Ale já to jídlo nemůžu koupit, protože je to zamklý a nemáme ty bug spray. O oh, můj bože, už mám taky málo vody. Já se jdu napít, je tady voda, prosím, prosím, jo, je. Tak, napiju si a tady jo, jídlo. Já už chápu, co myslíš, tak možná budu muset jít na expedice. Tak, najedl jsem se. Pozor! Myš! No, co je to Bom, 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 Stále, vesničané! Já tady spím, no Musíme jít na expedici asi, no. To by jsme měli. To co? A to je ten robot! On je zpátky. Oh, bože, zberte si zbraně a proč, proč nás nechce útočit? Počkej, a proč na nás útočí jsme Vesničané bacha, vesničané bacha! My jsme mu pomohli, já jsem mu dal baterku, chápeš, že on nás tady přijde zmlátit. Oho, zabili jsme. Pro, proč nás jako na nás zautočit, to že jsme mu pomohli, to není hezký, jako. Fakt něco dropno dobrýho. Šílený vědec. Fakt, že šílený vědec. Jdu na expedici, čau jako asi musíme jít přepořád ten počítač, že zamkle, my nemáme co dělat bez toho. Jo, pojďme, pojďme asi všichni, můžu se metky, no, kolik máte HPček, aby si možná mohl dát. Heh. Já si dám, taky si jde, já, já, koupím za si, když tak. Pojďte na expedici, už se jde. Já už jsem dál. Ať přežijeme venku co nejdíl. Mmm, jako potřebujeme hlavně nabrat hodně jídla a vem tu baterku ve zkasy. Jo, já jsem se sám asi nezapojil na tu expedici, nebo jo. A, pojď, já tam taky nejsem? Co? Když nikdo jsme nešli. Já tam jsem. Ty tady dole ve

A, a jo, nejseš. že? Co to je? Tady je to zase u toho santy, jak jít dárky. No, pojď zpátky, ne? Zkus nabrat jídlo, aspoň trošku, jestli tam něco bude, a pojď se vrátit. Bugspray je! To je zase tam dozadu a tam jsou ty pernici. Vem Bugspray je nějaký? No, tady nic není, když říkám, to tady je tady ten stromek a tady to musí asi projít, sejít dozadu a vzít dárky. No, teď tím, že nemáme mapu, kdybychom na začátku zebrali mapu místo, já nevím, čeho. Něco, něho, čeho prostě trapného. tak bychom asi přežili díl. Odehni ten počítač nějak. Uh, fuj. Uh, uh, já trošku smrdím, sorry, já se dá si radši osprchovat. Fuj, Oveska, si ty si sprdnul. Ne, to je. Víš, jak jsem tvrdě pracoval. To je nechutný, fuj. No, uh, ještě pozbírám odpad krásně. Vesnice, nepojď zpátky do dnes bug To je ty žádný bug spray nejsou. A uh, já se bojím, že umře. Pozor, myši! Zase ty. Proč se tady, proč tady chodí a prostě, já nevím... Můj bože, tahle fakt velká, ale. Tak obří jako to je tak, už je mrtvá. Dík. No a to vlastně, o oh můj bože, to byla urážka. Už jsem tady. Máš nějaký bug spray? Počkat, počkat, mi se dostali dárek. Co? Něco od Santy, ne? Kde? Psalo to tady, já nevím, možná jsem se spletlo. A nic nemám, tak co mám teď dělat? Nevím, musíme si sehnat jídlo a my to nemáme koupit. Hlavně víš, co mi teďka došlo, že už nemáme ani jako elektřinu, protože ten týpek, ten šilený Vědec nám mi zebral. Já jdu spát. My, my umřem, my umřeme, už začínám bát, že umřem. Já to nechám nabít. No, nech to nabít, ale se docela bojím. máme málo jídla ve nemůžu nemůžeme ani koupit, protože máme hacknutý počítač. No, musíme to přespat, musíme to přespat. Ale to nám taky bere jídlo. Nejběr, ne, ty v klindu. Tak jdeme na expedici všichni, tak pojďme teďka všichni na expedici, OK. Já teď nemůžu, myslím. On no, tak my jdeme s sem a docela se bojím. No, já to zkusím, pozvěte mě. Tak, pozval jsem to kamkoliv. Uh, počkat, počkat, Expedition Living Soon, dobrý, dobrý, můžeme jít. Baterku vente. Mám baterku, mám, mám. Mám polovinu životu, mám se hýlovat nebo ne? Já bych potřeboval jídlo, já bych potřeboval jídlo. A když budeme na expedici, tak tam to nebude až tak rychle ubíhat a možná nejdeme nějaké jídlo. A jo. Já bych za jídlo a hned bych zpátky. Ne, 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 my jsme víc věcí, třeba mapu. Jako jo, a vem tu baterku veska si máš Mám mami, mami, Já si myslím, že když jsme měli mapu, tak už máme asi dávno v bezpečí. Mm, to no, ne. Jo, to a. je strašný. I ta, tak budeme v bezpečí bez tak, kam nás to porne, teď se, kde jsme? To je zase tahle blbost. Tak jino ne. počkej, počkej, pozor, on nás nevidí a on nás slyší. Kdo? Nehýbejte se, když je blízko nás, jak to mám vědět? Uh, on tady nikdo není. Ono uh, no, to zvláštní, že to tady napsané krví. Hej, pojď svítit, máš tu baterku, ne? Jo, jo, už běžím, vynubáce. Fuj, my jsme v nějaké nemocnice. OK, ale pokud někoho uvidíte, tak se nehýbejte. No, já ho zabiju. No to nevím, to bude nějaký asi big boss. OK, a já už chci hlavně se dostat ven, třeba by tady byl určitě léky, ale. Já myslím, že co ještě tady může být. To no, si pozor, nehýbej se. On je hned u mě, co mám dělat? Co to je za monstrum? Nehýbej se, on nevidí, on akorát slyší, tak se nehýbej. A co budeme dělat, tak teď dlouho jako stát? No, už jde pryč, dobrý den. No, počkej. No, počkej, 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 já se trošku otočím na něho. Teďka můžeme, teďka můžeme. Tady vodem, vodem. A, vy, jste, vy jste, alarm nějaký vestíča, ne si já stoj! Já stojím, já stojím! Pozor, tady pod tebou je kábel, a pokud se ho dotneš, tak to udělá alarm, jo? Takže se teďka nehýbej. Dobře, dobře, nehýbu se, já se bojím to, mám přeskočit. Přeskočíme ten ARM a potom se nebudeme hýbat, jestli ten ARM se spustí, OK? Teď! Jo, dobrý! Fuh, Pryč pryč, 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 Pozor, tady ten není ten znovu. Jo, dobrý, tak musíme si dávat pozor na nějaké pasti. Podle mě on to má tady všude opastované. Tady metky, já ho taky beru. Běž první, běž první. Tady je sko, jo, pozor, obejdi ho, tady je další metky. Tady je pro vás, pro vás. O, pozor, za náma, za náma, nehýbej se. Nechoď, nechoď. Nehýbu se, ať zase odejde, on co já tomu sklo, to musí celkem boladná. Já se taky bojím, já nechám mě tam byl. To přežijem. ať zase odejde. A jakým směrem je východ? Já si to pamatuju, o, oh, o, oh, tak kolem nás, to tady doprava a pak doleva a pak doprava. on je strašně blízko, ať už odejde. Tam je podle mě zase nějaká další věc, tam je třeba baterka, ne? Já bych asi nebral tu baterku, já docela jsem dobrý elektrikář, takže já vím, jak se uh, ta elektřina napájí sama. Ok, ale potřebujeme pak nějak jako hlavně opravit, uh, nebo jako spíš jídlo a potřebujeme ten počítač opravit, ono mě žduchno! Okay, teďka to přeskočíme, jo? Pokud se zase spustí alarm, tak utíkáme. Dem, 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 dobrý, dobrý, uh, co je tady? Tad a voda, voda, já je vodu a ty ten medkit, klidně. Něco dalšího tady je? Tady je další jídlo. Ok. stůj! stůj, stůj stojím, stojím, stojím. On jde sem. Dobrý, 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 nehýbej se, nehýbej se. No právě fakt se já ti na něho posvítím. Jako fakt se mi nelíbí, pá, nechutně, každopádně počkej, než bude trošku dál. Pořád slyším kroky, ať už je pryč pro boha. Já už nemám místa, mám dva metky, ty, jídlo, jídlo, vodu. Já mám ještě hodně místa, musíme jít. Tak jo, jdeme, jdeme, Zas tady vyhneme se tomu sklu. přeskočíme tady tohle. Ovečka si! To bylo nechtě, já přísahám. Nejíbej se, nejíbej se! Nejíbu, teďka přiběhne úplně zase celý naštvaný. Hmm, či, či, čau, kámo, já se nehýb, já není nebo mluvit. Otačet se můžeš, jsem zjistil. Ne, jako vypadá to nechutně, a se není radši otačet ani nebudu, Mně se z ní dělá špatně. nám se to strašně moc rozbíjí v tom bunkru. Jo, dově si nám nepřijme, nebylo to v nějakém otřesném stavu. Já už docela z toho i šíly, můžeme jít. Ne, jako já mám hlavně hrozný hlad už. Doleva, doleva, tady je poslední jídlo, já zeberu. Je tam hodně jídla. Střepy! Tady sklo, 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 sklo jeho, takhle obejdu z pravé strany. Oh, můj bože, Betkit, beru! Tady naší do se tady je strašně moc jídla. Mám to vzít. O, střepy. Co mm, do skla. Nehýbej se, nehýbej se, nehýbej se. Já se jako vždycky běžím, když slyším block mine. A, jako když řekne block mine, tak najednou přiběhneš, už je pryč. A, může se otočit, on je jako v té, na tom skle uprostřed těch místností stojí. Tak otoč se teď, vidím, kde je to jídlo. Tam, tam, teďka rovně, no, na těch židlích. Mám to, mám to, o, kolik to ještě chceš brát? A, asi všechno, tak asi Stojí. On, on chodí, ne? On jako zašel, já a vím, kam šel. A tak můžeme si počkat. Teď, by se možná mohli když to tady obejdeme, jo. Opatrně. Jdeme domů, jdeme domů, tady, nebo někde tady ten pro vás? Mm, pro vás byl až tam. Asi by teďka šel úplně rovně, ne? A tam by mohl být východ. Po tady zkoušel jo? On jde, on jde! Dobrý, on tam zrovna musí jít tím směrem, co chceme jít my. A oh, sakra se už hlady každou chvíli Já mě, mě, mě úplně kručí v břiše! Tak jo, hned doleva. Aha, oh, dobrý, tady je východ. Já nevím, ale tady něco tmavého, třeba střepy. Nechtě. No, nehýbej so, se, veska si nehýbej se. Už běží. Oh, dobrý dobrý, dobrý, já už si, já už si do bunkra, už nechci být venku, jídlo už mám pro sebe aspoň. Ok, já jsem se pohol. Já se taky můžu hýbat, pozor. Tak, tady, to, tady, něco je. Metky, uh, mě jsou už nevlazí do inventáře. Ty dveře jsou všechny zamčené. Ok, tady je pro vás. Třepy! No, ok, běž dál, běž dál, proč jsi zase k nám? Tady jsou dveře, co se dají otevřít. No, jsem se právě nedají otevřít, jasně jsem zkoušel, oni jsou zamčené. Ok, uh, je už daleko, nebo ne? Já jako nevidím ho, tak můžeme jít teďka zpátky kolem těch střepů, pozor. Ok, ty střepy jsou. Já můžu jít po levé straně. Uh, no, můžeš jít kolem, tře... nebo přeskoču postel, no. Uh, tady doleva, doleva, dělej, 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 je daleko, ne? ale se uvidíme, tak se prostě zastavíme a budeme potichu. Tady pro vás, tady pro vás, někde nebo není? Tady není. Jo, tady je, dívej se, kde jsme asi začínali. Jo, jo, už budeme zpátky, tak to přeskoč! A dělej, dělej, už jít zpátky. Ne! Oh, ne. Stůj! nehýbu ne se, nehýbu se. A si proč to se zatáhl za ten alarm? Já se to nemůžu, prostě možná mám parkour navíc, takže je velmi těžké se hýbat. A teďka odešla, teďka může jít? Pozor na střepy. Jo, tady myslím, že ani na začátku nebude tady jídlo, když tak, jestli ještě můžeš vzít. vám přesvědčím, Vesnice ty žiješ? Brzo omřu, nemám jídlo a už mě, už mě to zabijí pomalu, kdy se vrátíte. My už neseme jídlo, my už neseme jídlo, neboj! Musíme mi tak 10 sekund života. O oh, můj bože, oveska si! Doleva to bylo, nebo doprava? Do, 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 doprava myslím, ale tady je, tady je to, to monstrum. Pomoc přepínám. Teďka nemluv, ty pak je vedle nás. Pojď, pojď tady sklo, jo, uprostřed tady sklo. Já už jdu, já se bojím. Ne, tady je špatná cesta. Prosím, pomožte mi. Jdeme, do teda doleva, jo, tady jsme možná, tady zase ten drád, jo, tak to přeskoč. O si se vůbec nic nevidím. Tady je automát, tady jsme v životě nebyli. Pozor, pozor, musíme jít zpátky a pak doleva, tam tím jiným průchodem. Pomáte proto to jídlo. Dokážeš foku nejíst? Nedokáže mám málo život mi to zabíje. To Vesničarek Lídek Kde on teď? Já ho nevidím Asi sem Tady pozor, nebude tady střepy Ovesko si pojď Napravo, napravo Tak pojď tady nalevo Nebo tady pro vás Můžeme jít Jo, tady je pro vás rovně, tak pojďme sem doleva, tady jsme... Ma... Střepy! Teď už to dáme, tady, tady už je východ podle na konci, na 100%, tam, tam to jde vidět trošku. Prosím, Kli, tak já nevím, třeba použít záchod a potom to recykluj. To nejde, jsem zkoušel. Vesnice, klid, my už, jdeme s kolik máš plechové jídlo, veska se já jedno. No, tak super, jak jsem mrtvý, zběj mi poslední dvě čárky. Už jdeme, už jdeme, klídek! A pozor, nejde někde ten bunker, ne, ta, ne, ten... Dělejte, dělejte. Počkej, tu nejsou žádné střepy. Tady doprava, tady doprava, už pojď, pojď, pojď. Prosím, Tady ten Adam někde ne? Poslední čárka jsem mrtvý. A, a doleva, doleva, tady jsme přišli. 5 sekund a jsem mrtvý. Vesí, že neticho, už tam jsme, už tam jsme, už tam jsme. Yes, yes, yes. Dej si jídlo, dej si jídlo, máš ho tam. Já to stihl, vy jste fakt tady Je tady hodně jídla, mě máš potřebu najíst. Já se potřebu najíst, mňám. Už máme tak 60 metrů, tu jsem dal ty lékárničky. No paráda, jako jsem rád, že jsme přežili, ale já už chci zachránit. Dal si z nějaké to jídlo sám. Uh, já jsem se teď najedl. Tak já si ještě asi chvilku počkám a potom se dám tak taky, protože ještě to vydržím den bez toho. Ty něco prodává. Počít, ono to znovu odemklo. Mám něco koupit, potřebuje něco koupit. Já nevím, já už chci ho pryč. Já už taky chci. Pozor, pozor, je bounty hunter, nás chce zabít. Do něj! bože, On bude hodně. Mátím, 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 mátím. Vesničané, žij žij, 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 Dobrý, dobrá práce, přežili jsme. Proč ten typ, tady pořád chodí, když ví, že po každé umře? Já nevím, asi nás se hodně zabít, i někdo venku. Vypadá to, že venku nikdo není, paráda. Já už si, já už si, já už si pryč, já už to tady nezvládám o z se. Já vím, počkej, já nějak umírám na něco, jo, aby si měl dát to jídlo, tak já se nám to jídlo. Mně už se tady fakt nelíbí, už si ven. <laughs> já taky, myslíš, že nechci, nebo co? Nabiju elektřinu, hoši. Mě už to tady fakt nebaví, jako jsme zavřený v nějakém hloupém bunkru a nedá se to tady vůbec vydržet. Tak, už to bylo mi nabité, vydržte. Jaký máme už vůbec den? asi 31. My jsme tady měsíc. To byl ten nejhorší měsíc v mém životě, až už to skončí. A co se, proč by jsme se umít, máme dost mít, tak pojď se umít. A ne, jsme docela v pohodě, já jsem na tom v pohodě. Jak poznáme, si smrdím? No, běžte z prša, v se podívej, jak ta tam máš, ta tezela nebo bosti. Uh, nevím, kde myslíš, já se vysprchu, nebo nevím. Normálně, když na to klikneš, tak tam máš uh, player Hygiene. A, oh, počkej. Kristy, asi smrdíš moc. Ne, hygiene. mám hodně. Pojďte zabít, pojďte zabít! Bo. Ty dáme rechce. Dobrý, paráda. Já, myslím, že ty říkáš, že kolem měsíce vždycky přijde ta záchrana, ne? No, možná. Já doufám, že jo. No, tak už jsme tady 32 dní, musí nás už někdo zachránit, když ta radioaktivita už přestane, myslím, každou chvíli. Mě už to nebaví, ten pryč. Vesničanek, abych taky nejradši šel vím, že tady nejde dělat kávu ale nevím, co budeme dělat. Vesničanek, radši se nejsa Já jdu na expedici. Ne, nechoď sám! Pojď se mnou. Pojď s ním jako víš co, pokud my nebudeme hledat tu pomoc sami, tak se asi neobjeví. Já uh, jo, podle mě najdeme pomoc. Co dělá ta maska? No, ta maska je vždycky jako proti radiace a tak. to je jako také všeobecné pro všechny, že A jo, nemám, tak počkej. Beru, beru. A vy si vlastně nemůžete zabrat. Že? No tak to je jenom, já budu mít baterka a budu vám jak svítit. No, teď už to určitě zvládnu. Doufám, že najdeme pomoc. To by bylo dobrý, když jsme našli někoho do nás zachrání. To je bylo fakt super, co? docela jo, no. Uh, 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 uh. Už jeme ven do těch schodů, je to fakt náročný. Já už to vůbec nedávám. O co to je? Počkej, tady ty pá kde jsme. Co to je? je to nějaký muzeum? To je nějaké pucla hlavně, sledu to, musíš přeskočit. To, to, je vánoční, ale že to vypadá jako Vánoce. No vypadá. O, a, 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 sakra! Co to je, sakra! tam jsou nějaký dárky. Pojď mi pomoct. Já ti pomůžu, já ti pomůžu, ty to aktoval plně ten ARD, že jsi to přeskočil. Měsí, jo. Já už je zabijím, já už je zabijím, já už je zabijím berte, berte, berte. A co mám si ten nic nějaký krabice. Proč jsme jako šli? Tady nahoře, to je náhodně něco, to už je východ. Ale je tady vánoční stromek. Mm, super, ale ten stromek je na nic. A, šťastné vánoce. on no, veska si na to teď není vůbec čas, už je po Vánocích, jsme tady měsíc. A nevyrabovali jste to už tady náhodou. Já jdu pryč. jdu taky pryč, čau. No, okay, jo, tak jsme aspoň zpátky. Něko jo, ale třeba nejde nějak zavolat pomoc třeba přes ten počítač, když jsme tady tak dlouho. Nejde. Tak zkus se podívat. Tak, kouknu se sem, tady nám sami někdo do mailu, tady, tady jenom to s těma zbraněma. Zase nějaký děsivý obrázky nám přišly. No já to mážu. Já nabiju ty dveře, ať si sem zase nedostane ta potvora nějaká hnusná. A ta potvora už tam není venku. Už je to asi toho bavit celou tu dobu tady. Security kamera je taky v pohodě, ale budeme mít za chvilku rozničený, jako zničený dveře do vaultu. Já teďka opravuju, vidíš? A OK. Ně, ne, někdo nám hekl počítač, ne, ne hackl, no, dobrý. Nebo obrém ty dveře. A už máme zase jídlo. Ach, jo. Mě už to tady nebaví, já teď asi tak chvilku umřu, hlady. Proč jsme prostě nezůstali venku a nedělali jsme se na ten film a měli jsme si dát popcorn, že ten popcorn by se plně udělal instantně. Podle mě jsme umřeli i někdo útočí, někdo útočí, krysy, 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 Pozor, pozor, pojďte zabít, pojďte zabít. Oh, můj bože, bum. Tak umři, kryso, umři. 33. Ano, to je šťastný číslo, to, nás někdo určitě zachrání. No, už tam je za zase jídlo. Jako já musím jít asi na další expedici, vy nám nikdo jídlo, ve za chvilku umře hlady, taky. a taky. napsal jsem si ten. Vanoční Vánoční list, co chci na Vánoce. Měl bys mě jít fakt na to jídlo. No, bych omřel, než s váma bej další den. Při zmutovanou krysu, šílenou kachnu, svobodu a pomožte mi. No, tady je pavouk, dívejte. Uh, já jsem koupil, já jsem koupil jídlo, měl by tady být. Jo, tady je pavouk si podívej. A uh, ne nejdeme ven radši, tady je to fakt nuda už. Tak pojďme. Tak já zapnu expedice, doufám, že nám to dá nějaký dobrý místo, kde se třeba zachráníme. Připojte se na mě. No, to je všechno rozbitý. Připojte se na mě. Pavouci přišli zase, tak počkej, jdu nahoru, se za vám připojit. Já se nemůžu připojit. Nemůžu, uh -huh. no, tady jsou pavouci. A jo, jsi na expedici asi sám. No, nejdu, já se taky ještě nepřipojím, musíme prvně zabít. Jo, teď už můžem. Další, s kam chodí já? A... Ne, další, zabijte je. Ach, jo, co to je? Dobrý, až teď. Vyhýluj jsou ve skasy, než půjdem. A jo, a jo, dám si, dám si takhle lékárničku. Joinu se za váma, proč prostě tam dvakrát? No taky jsem se joinul. Um, uh, budeme něco brát, máme asi všechno. Já jsem hral to tak jediné, co můžeme zebrat. Jo, uh, už to posadně. Počkej, š, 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 slyšeli jste to? Ne. jsem zase něco slyšel ve ventilaci. Tady nikdo není. Až tady taky nikdo není. Co v té třetí? Taky mm, ne. Nikdo. To byl nějaký zvláštní zvuk, přísahám. Možná někdo přichází, ne? já si kouknu radši to uh, na kameru. Ne, jedná nás zase hackno. Doufám, že už nešílím. Proč nás pořád hekno, jako jak to může bavit? Jdeme, na, jdeme ven. A teď už stalo 4 bug sprays, což je strašně moc. To je zase Santa, co tady chce vůbec pomoct? Já mám teď vlastně tu baterku, vy jste ji chtěli, ne? Jo, on je má nějaký výkřičník, počkej, já jsem, já jsem něco vzal. A uh, ty s ním mluvíš? Mm, ne, ty jsem vzal dárek a teď co s tím dárkem? Někam to asi máme dát, ne, třeba sem? Jo, rozsvít tady dozadu, no. Káš, já to tady s vámi zkusím podívat. je nějaký další dárek, a ten se nedá zebrat. A, jako tady je takové údolíčko, on tady rozkotal. Tak možná mu máme pozbírat nějak ty dárky. Nemůžete dát náhodou ty dárky dovnitř sem, i kdyby do toho uh, pohonu. Ne, to mi nešlo, ale podívej se tady dál, třeba tam byly nějaký další dárky na sebrání. Jo, jdu se podívat. To je tenhle dárek, a ten se nedá zebrat. A tady, tady asi taky nic není. Můžeme, možná vylez takhle nahoru, někam lezu, vidíte to. No, tak my jdeme za tebou, vždycky si no, tady strávil z no, ale tady už to najde. A kam dál? Já nevím, tady jsem na tom stromě. Já jsem úplně někde jako mimo. On to kašem na něj na santu. No, šel bych asi zpátky. Protože tady hlavně taková tam má. tak ty máš tu baterku, takže vidíš. Já jsem něco vzal, ne, nevzal. Já jdu zpátky, kašu na to. Já jdu taky zpátky, možná ten dárek. A jo, třeba v tom dárku bude něco, co nám pomůže, vezka si pojď. A jo, tak já už jdu za váma. já už si tady někam, nás zachrání. Zachrán třeba ani nepřijde. Musí přijít, je povinnost. 15, mě už dochází zase jídlo. Nám zase dochází jídlo den 34. Naše si ty máš tak milion Robuxů, takže. Mně došla voda, no a to se nedá koupit. Já umírám, už tam vodu, já si umřu. Voda se nedá koupit. No, ono se to dá jako koupit, ale on je heklej počítač. A jo. Já už hlady, pojďte na rychle na expedici, pojďte rychle na expedici, dělejte. Či já tohle musím opravit, protože si nejsem jistě, jestli můžeme jít ven. No, on je cool down, teď já budeme snad mocít. jít. E, já si za chvilku umřu hlady a už nás někdo zachrání. Když nám dochází jídlo, pití všechno, to není normální. Když už je věkři, No, sušenky tady taky nejsou, pošel, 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 už, už, už můžu dát expedici, pojďte, pojďte, připojte se. Tak jo, jdeme nahoru, join, zabudu no, baterku. Se, no. A dneska jsem tam dvakrát. My jsme tam tak milionkrát, ty jsi tam byl taky několikrát. No, možná už jsme úplně mimo, tak máme hlad, mě zase ubírá život, já nemám jídlo prostě. Nedáme si pečený vesničana? Jo, kudy mě sněd, to mi tady nebaví. Tak aby tě klidně rád snědlo vesničana, a za chvilku, zase hlady. No, tady zase potvary jsou tady, musíte zavřít. A co vepřové? Vepřový ne, toto to si nebudeme dávat, ale já si možná každou chvíli umřu a nepřežijem ve skase. On nechce potkány, on nebo je všechno. Fuj, nebo jí spotkaná. Pokud přežiju nejdo z vás, tak uh, slibuju, že vás uh, dostanu do bezpečí. ty musíš všechno pobrat, jo, je vám to jasný. A máš tu baterku? Mám, mám, mám. Tam byly ty uličky s tou baterkou, dej. počkej, tam jsou ti týpce. Mě to bere život, já umírám hlady. A ten typ tě asi viděl. Mě ne, mě ne, po mě nikdo najde. To mě taky ne, tak dobrý, jdeme, jdeme. Já potřebuji najít něco, kam, kam jde mě dají jídlo, pití, dorty a tak, já... Já hubno! Poprvé jsem možná nosíš pod 50 kilo. No, pod 50, to veska se, To si myslím, že ne. Hej, bacha, bacha, on tě vidí. No víš, že mě viděl, už umírám a mám strašně málo životu. Nejde pomoct. Tady ještě ten perníček, můj bože, že jim to a vůbec nic nedělá. Zabijte perníka, jo po něm. Jdem sem, pojď sem s tou baterkou, Jo, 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 na to. jo, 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 jo. Jdeme, jdeme, jdeme. Tady doleva, doleva. Doleva, jo, přesně, přesně, tady bez tak bude nějaký východ nebo tak něco. Tady jsou krabice, počkej, posuď tady, tady dárek. Dánek. dárek, No a dál. Uh, tady nalevo, už nic není. Tak jdem dál, jdem dál, mám dál. Třeba je ještě tady na místo napravo, že jo? Jo, tady jsme taky neviděli. A tady jsou dva dárky, pojď jenom vzít jeden. Ty je ve mne, ty máš místo nebo ne? Nemůžeš jeden Dva, já už jsem vzal dva. OK, kde, kde? Já to tady předtím nebyl, když jsme vzali předtím. Jenom jeden co tady dá vzít už. Ne, on nepo mě. Ne, pozor, už zachránit. Ne, já to možná nepřežiju. Pozor, pozor. <skrý> Vidíte, že mi že mám jí dobrý, rád. Děme, děme, děme. Vy jste to zvládli, jo. A, já už tak já za chvilku už nemám vůbec žádné jídlo. Musíte si dárky, ale musíme jít dál. Já ty dárky mám a co s ním mám dělat, když umřu hlady? Na co mi jsou dárky vesničané? No, to má rozbalíme, co tam bylo dobrý věci. No, tak jako pojďte už domů, a umřu hlady, pojďte už domů. No tak jdem domů, no. Tak jo, jde pro nás další elf, když jak on no, to vzdál asi. Když tak vesničané tvojí, manžel se vyřídím, že jí máš rád. Ne, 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 musíš to spíš tvojí. Já nemám manželku, ale můžeš vyřídit my, že jí mám rád. I ubouchat, bysme na hrozně. Pozor, pozor, já, já jenom můžu Na Nalaky ho na sebe vesničané, dělej tam málo životu, já umřu, ne, já umřu. Ne, ne, já jsem tady na pokraji toho. Ne, ne. <laughs> já taky umřel. Tak jo, zase vrátím psám. Vesničané, ty pořád žiješ? Já počká se boju, tady pojď sem. Au, au. A, tak vypadá to, že jsme asi nikdy nepřežili. Já už na to kašlo, už nikdy nechci přežívat v bunkru. A 34 dní, to je dobrý. No jako asi jo, já už, já už jdu pryč z Robloxu. Měsíc vám máme stačí. Jo, jo já vlastně teď nechci aspoň den vidět. Tak buď trombu, ukážem teďka CZ.